Pracuje jako wellness manažer ve státních léčebných lázních Janské Lázně, je osobním trenérem a ve volném čase pracuje i jako lektor na obchodní akademii pro tělesně postižené v Janských Lázních. Hostem dnešního dílu TUTV je Artur Bartosík. Dobrý den. Dobrý den. Kdy a proč jste se rozhodl, že se budete věnovat péči o tělo? Bylo to víceméně přirozeným vývojem, ale abych řekl jako pravý zlom, byl tak zhruba 5 let zpátky. Já jsem hodně cestoval, bylo to zrovna, když jsem byl na Novém Zélandu. Tam jsem vlastně začal hrát i rugby, který mi přirostl hodně k srdci. A víceméně tím vývojem, kde jsem sledoval ty své kamarády a ten svůj tým, i ten jejich životní styl se mi začal hrozně líbit. A všímal jsem si i lidí, že se fakt hodně zajímají o ten zdravotní styl a nějak jsem tomu propadl trošku, začal jsem se více zajímat. Pak jsem se vrátil vlastně do České republiky ještě po Austrálii a to jsem onemocněl Crohnovou chorobou a to vlastně byl ten vůbec největší zlom, když jsem vlastně musel, byl jsem donucený se takhle starat o své tělo a o své zdraví. Co to ta Crohnova choroba je a jak se projevuje? Je to vlastně zánět, je to víceméně tlustém střevě, ta Crohnova choroba je vlastně, ta se objevuje víceméně v tenkém střevě, ale já to mám víc, trošku jako ojedinělý a mám to v celém tlustém střevě, takže vlastně v Anglii mi diagnostikovali ulcerozní kolitidu a tady mi zase diagnostikovali Crohna. Je to vlastně chronický zánět v těle a doteď na tom nevymysleli žádný lék, většinou jsou to jenom takový pseudoléky, který to mají jako tlumit a mají tu nemoc uspat, takže takzvaně dá do remise, ale já to mám v relapsu už fakt ty 4 roky každý den a zatím mi nezapůsobila ani jedna ta léčba, ani jedna biologická léčba, víceméně se s tím trápím furt, ale já jsem je na jednu stranu rád, protože bych spohodlnil vlastně na ty biologické léčby nebo na těch lécích a nehledal bych příčinu, no. Takových lidí znám hodně a ty ostatní orgány v těle fakt trpí a ty lidi na tom nejsou úplně dobře. Jak se to projevuje, ta choroba? Projevuje se vlastně víceméně, že máte střevní potíže, to je vlastně první faktor. Mně se to projevilo tak, že já jsem se vlastně vrátil z Austrálie sem do Čech navštívit rodinu. Začal jsem mít ty střevní potíže, takže jsem si myslel, že to bude asi z toho cestování a to změna časového pásma, ale pak jsem se vrátil do Anglie a nepřestávalo to. Vůbec bylo to intenzivnější, pak jsem začal vlastně mít krev, takže pak už jsem věděl, že signál asi se jdu k doktorovi a tam mě udělali vyšetření a zjistili mi vlastně tohleto. Vy jste se kvůli nemoci vrátil do Čech. Přesně tak. Musel jste se opravdu vrátit, bylo to z těch zdravotních příčin? Přesně tak, bylo to kvůli zdraví, protože v tu dobu jsem byl vlastně v Anglii, když mi to fakt propuklo hodně. Co jste tam dělal? Tam jsem dělal plovčíka a trenéra pro jeden státní podnik. Takže tam mi to fakt propuklo hodně a tam to NHS, ten systém vlastně zdravotnický, tak tam není úplně na dobrý úrovni, protože tam je hrozně moc lidí, takže tam čekáte na vyšetření třeba 2-3 měsíce. A já jsem si řekl, že vlastně bude pro mě daleko lepší se vrátit zpátky do Čech, do svého rodiště, kde mi je dobře, kde každýho znám, takže oni budou znát mě samozřejmě i s tou nemocí a budou mi to vlastně tolerovat v uvozovkách. A mám tady hodně známých v Praze na Bulovce, takže jsem vlastně hned postoupil léčbu na Bulovce, kde mi hodně pomohli, co se týče jako té pomoci, abych věděl, co ta nemoc víceméně je a byli na mě opravdu hodní, ale bohužel to nevyšlo. Takže. Jaká omezení ta nemoc pro vás přináší? Abych řekl pravdu, tak víceméně celý život mi omezuje, ať už je to spánek, chodím na toaletu fakt 6x v noci, takže budím i s přítelkyní, což není vůbec příjemný. Když vlastně vstanete, musíte jít do práce, takže první věc, tak musíte vlastně zjistit, co vám dělá dobře a co ne. Jdete do práce, bojíte se vlastně, že to na vás přijde, když jedete v autě, když to na vás přijde, tak to přijde do 5 sekund a musíte to řešit, to je problém. Pak jste vlastně v práci a to stejný, řešíte furt, pokud nemáte přístup třeba k toaletě a nejste blízko, tak prostě máte smůlu a takové život. No. A nebo třeba taková historka, i třeba byl jsem tady nakupovat, jestli můžu říct, jmenovat v Lidlu a tam nejsou toalety. A samozřejmě pro mě je to problém, když jdu nakupovat a mám plný košík toho jídla a jsem ve frontě a popadne mě to a teď nevíte, co máte dělat, že jo? Protože jste čekáte tu frontu nebo máte jídlo na pásu a musíte to řešit a když to přijde, tak to prostě nejde udržet, bolí to. Takže to omezení je fakt velký. No. Vy jste rozjel projekt Fénix, kde mluvíte o Crohnově chorobě a kde se snažíte motivovat lidi se stejným onemocněním, aby se za tu nemoc nestyděli, aby o ní hovořili a aby předávali tu osvětu dál. Už máte nějaké ohlasy na tenhle ten váš projekt? Mám jich hodně mi lidí píšou mi své poznatky, jim zase vracím svoje, což byl účel, že se mi to hrozně líbí. Hodně lidí mi píše i pozitivní věci, že hrozně za to děkujou, že se nebojí o tom mluvit, což je taky fajn. Protože vlastně, když máte tuhle nemoc a jste někde ve společnosti a stydíte se za to, samozřejmě nepřijdete a neřeknete, že to máte, že musíte běžet na záchod, tak se samozřejmě stydíte. Takže já právě učím lidi o tom mluvit všude i v té společnosti, protože jakmile víte, že ostatní lidi o tom ví, tak nemáte ten stres, což je ten spouštěč, hlavní spouštěč a je to vlastně lepší. Ve finále.
Vás ta nemoc nutí vlastně stále se vzdělávat, co se týká ať už jídla nebo prostě všech těch záležitostí, pohybu. Jaká je podle vás ta správná cesta za zdravím? Ta správná cesta za zdravím je nekomplikovat si život zbytečně věcma, které jsou hrozně chemicky zpracované. Hodně lidí teďka využívá různé novinky, furt je to reklamovaný samozřejmě i v televizi, ta příchuť a je to víceméně fakt chemie. Já bych zůstal u toho základu, u nejjednodušší potravy, protože to tělo určitě stráví daleko líp jednodušší jídlo než to složitější. Takže já se vlastně, co vždycky říkám, učím své klienty, vyhýbejte se chemickým věcem, fakt se soustředíte na to, co není chemicky zpracovaný, co roste, co plave a co můžete sebrat, takže to já vždycky říkám lidem a důležité je i pohyb, který je k tomu fakt stěžejní. Teďka v této době hrozně velká problematika, hodně lidí má problémy se zády, my vlastně u nás v Lázních se soustředíme na ten aspekt a je to z toho důvodu, že v této době vlastně je na všechno stroje, na všechno za nás dělá technika a dřív se kosilo kosou a teď na to máme sekačku, že jo, takže a víceméně i ta kosa nám pomohla k tomu, aby jsme třeba například střed těla měli zpevněné a pak vlastně přibírá to svalstvo, tu zátěž, ale momentálně mají skoro všichni lidi fakt hrozně slabí tu břišní stěnu a to břišní svalstvo a přibírá to vlastně ta páteř, což není úplně fajn. Jak se snažíte s lidmi tenhle ten jejich problém řešit? Tak snažíme se určitě je vést tomu správnému pohybu i k té technice, aby toho docílili. U nás v Lázních se o to staráme tím způsobem, že jim ukážeme cestu, kterou by se měli vydat. Samozřejmě je to maraton, vždycky to říkám všem, není to sprint, takže jsou lidi, kteří přijdou a chtějí to vlastně za týden, že jo, což samozřejmě nejde. Takže my jim vlastně nastavíme správně ten rytmus a když ho dodržují, tak by to mělo být lepší. Pokud se člověk rozhodne cvičit, ale neví, jaký typ cvičení je pro něj nejvhodnější, jak by měl postupovat? Určitě bych doporučil najít si trenéra se zkušenostma. Nejlepší jsou trenéři víceméně. Například, když řeknu, já bych chtěl být lyžař, tak si určitě seženu trenéra, co se týče lyží. Hodně lidí v tom tápe. Já třeba momentálně dělám kulturistiku, takže to, že člověk, který vlastně chce nabírat třeba svalovou hmotu nebo by se chtěl o to zajímat, tak asi si vybere mě. Ale říkám, dobrý je trenér se zkušenostma, papír nestačí, to je můj názor. Papír fakt může mít kdo. Fakt jsou hrozně důležité ty zkušenosti. Jak důležitou roli hraje při tréninku a vůbec vlastně ve všem regenerace? Hrozně důležitou roli, protože vlastně když regenerujeme nebo když spíme, tak všechny metabolické procesy vlastně se projevují v noci, v tom spánku. A takže pokud člověk třeba například cvičí, má stravu na 100%, dejme tomu, má trénink na 100%, ale na váze stagnuje a chce hubnout a nevíte, kde je problém, tak většinou já jsem měl třeba klienta, který spal 6 hodin denně, nerušeně, samozřejmě měl super jídlo, měl super trénink a zastavili jsme se na váze a teď vlastně musíme přijít na to, proč. Jo, já je dost hlídám, ty mý lidi, takže oni si píšou i do notisku, co si, když jsou zlobiví, co jedí, abych měl ten pohled a věděl, kde je problém. Takže u tohohle pána jsme vlastně nastavili spánek o hodinu díl a začal se hubnout, což je takový příklad daný toho, jak regenerace je důležitá pro to, aby to tělo fungovalo správně. Ještě naposledy se vrátím k tomu pohybu. Hodně moderní je teď běhání. Jaký vy máte na to pohled? Je to určeno opravdu pro všechny? Anebo by se mu měli někteří lidé skutečně vyhnout? Teďka hodně záleží od individuálních jako cílů, ale to běhání je určitě super pro kardiovaskulární systém a i pro to tělo. Ale určitě bych ho nedoporučoval lidem, kteří mají třeba fakt nadváhu a mají problémy s klouby. Ze začátku je potřeba nastavit nejdřív jídlo, trošičku rozpohybovat mobilně toho člověka, protože ta motorika je důležitá. Ono se i dá během ublížit. Jo. Takže někteří lidi mají problém takzvaně X, že mají ty nohy do X, někteří lidi zase do O. Tam pak fakt hodně trpí ty kolena, takže já mám hodně lidí, kteří přijdou a mají bolesti kolen a tam většinou problém toho, že mají špatnou motoriku nebo mobilitu už odmala a tam už je potřeba trošku zakročit těma mobilníma cvikama. Takže určitě bych to doporučoval, to běhání je super, ale musí se rozhodnout kdy a jak. No. Mm-hmm. Já už jsem říkala na začátku, vy pracujete jako wellness manažer ve Státních léčebných lázních Janské Lázně. Jaký wellness tam máte a komu je určený? Tak určený je úplně pro všechny. Naši hlavní klientela jsou vlastně lidi, kteří se ubytovají na hotelu Terra, pak využívají služby wellness, kde je i fitness v jednom. Je to i určeno pro veřejnost a i pro pacienty, lázeňské pacienty, o které se tam taky staráme. Vlastně máme tam programy proti bolesti zad a pak máme různé balíčky, kde vlastně jsou tréninky s individuálními trenéry a do toho mají vlastně i ten rehabilitační bazén, což je super kombinace. Jaké jsou současné světové trendy ve wellness? Tak teďka světové trendy
jsou takové staronové, sauna někdy neomrzí nikoho, mm-hmm. že jakákoliv sauna víceméně je super. Co teďka vlastně nabízíme, bambusová masáž, což je docela zajímavý. Já když někomu řeknu, že nabízíme bambusovou masáž, tak si hned představí, že se bouchají bambusem do hlavy. Mm-hmm. A jak ale to tady je? Je to vlastně, že se vezme ten bambus a pořádně se protírají ty svaly a je mm-hmm. to opravdu dobrý, protože ten bambus i drží teplo. Takže je tam technika, já když sám jsem zkoušel tu bambusovou masáž, tak je tam technika, kdy vlastně přiklepáváte tím klackem, tím bambusem a on se začne zahřívat hodně, takže pak je to příjemně, cítíte normálně na svalech, jak se vám zahřívá tělo, což je hodně zajímavý a to tam hodně lidí zajímá, už jenom ze zvědavosti. Musí si člověk sáhnout hlouběji do peněženky, když chce mít kvalitní wellness? Určitě ne, já si myslím, že ne. Já si myslím, že když omrzí takový to pivečko nebo tamhle krabičku cigaret, tak si myslím, že radši si dopřát někde masáž a rehabilitační bazén nebo pořádnou saunu nebo fitko nebo pohyb, než tohleto, takže si myslím, že určitě ne. Co byste doporučil teď v zimě v oblasti péče o tělo? O co bych se měla třeba já starat? Tak teď byste se hodně měla starat, o to nemáme přísun sluníčka, že jo? Takže máme nedostatek vitamínu D3. A když vlastně je sluníčko, tak se potíráme krémem, protože nám řekli, že když se nebudeme potírat, dostaneme rakovinu kůže. To je taková sranda, takže dřív vlastně lidi vitamin D3 měli a vitamin D3, co má za následek, což je hrozně důležitý vitamin v těle, je, že vlastně střebává ze střev vápník do těla. Takže když máte problémy s klouby, většinou nestačí kloubní výživa, musíte mít vitamin D3. Mm-hmm. Na to se vlastně nabaluje vitamin K2, který vlastně dovede přes ty cévy do té kostní tkáně vlastně ten vápník, jo, aby vám to vyplnil a do toho ještě se nabaluje vitamin A, který by vlastně měl vyměnit tu starou kostní tkáň za tu novou. Takže bych určitě doporučil suplementovat vitamin D3. Vitamíny a minerály celkově sami o sobě jsou hrozně postradatelný a v zimě už vůbec. Vy jste říkal, že lépe přírodní prostředky, ne žádnou chemii. Přesně. Takže jak bych je měla doplňovat tyhle vitamíny? Určitě existuje hodně výrobců v České republice, jsou dražší, určitě ne z lékáren, to nedoporučuji. Já tomu říkám drahý čurání. A je to tak, říkám to i svým klientům. Ono většinou, co prodávají v lékárnách, tak není udělaný ve formě, aby se to střebalo, protože každý vlastně ten minerál a vitamín se musí vstřebat. Vitamíny se samozřejmě střebají pomocí tuku, že jo? Mm-hmm. Ale minerály musí na vaší buňku v těle se navázat, aby vůbec to tělo vzalo. A říká se tomu chlátový vazby a je pár výrobců v Čechách, který to vyrábí. Samozřejmě je to dražší, ale stojí to za to, pokud to funguje, že jo? Než půjdu 6x do lékárny a nefunguje to. Já už jsem říkala, že pracujete i jako lektor pohybových zájmů na Obchodní akademii pro tělesně postižené v Janských Lázních. Mm-hmm. Čím vás tato práce naplňuje? Naplňujeme hrozně moc, protože mi to dává motivaci ve vlastním rozvoji. Ty dětičky a celkově ty lidi tam jsou hrozně pozitivní, takže od tam toho si beru příklad. Cokoliv mě třeba naštve někde venku a jsem z toho špatný, tak vždycky přijdu mezi ně a hned je mi fajn, protože ty dětičky opravdu i přes ty své osudy a přes to všechno, co vlastně si prožívají ty děti, jako kdybych tady převyprávil ty příběhy, všechno, co jsem slyšel já, tak je to fakt na hrozně dlouho, ale i přes tohle všechno jsou prostě stále pozitivní a to je prostě úžasný. Myslím si, že každý člověk, který má nějaké starosti kvůli něčemu, tak vlastně zjistí, že to vlastně prkotiny, což je fajn. Tak já vám přeju, aby se vám dařilo v dalším životě, abyste měl co nejméně potíží i přes tu vaši kronovou chorobu. A pokud to půjde, abyste se jednou určitě uzdravil. Hodně štěstí. Moc děkuju. Děkuju za rozhovor. Mějte se hezky. Naschle.